Takže máme tu ďalšiu nedeľu, ak nie už tak trošku prischlo naše rozkecáno. Zdraví ťa Vilko, so mnou je tu je Práža. Ahoj, zajímavý slovní obrat. Áno, áno, veľký obrat. Takže dnes nás čaká Pochettino a Mourinho, ďalej nás čaká Cuadrado, nemecká reprezentácia, Michy Batshuayi, Luis Enrique. Ďalej tu máme Bayern Mníchov, Neymara, Kína a taktiež Slovákov, celkovo 10 tém plus otázky, takže asi tak. Začneme klasickým merčom. Můžeš, můžeš, ty dneska hezky povídáš, tak pojď. Takže, ako iste viete, alebo neviete, urobili sme náš prvý futbalový merč, link máte v popisku, však. A asi by bolo fajn povedať, že už ho môžu kupovať aj Slováci, alebo ešte nie? Yes, v momente, kdy vyjde to rozkecáno, tak jo. Tak už je to vlastne aj pre Slovákov, čiže môžete nakupovať. Cena merču je 399 českých korún, no a je to asi nejaký spôsob, ako nás môžete podporiť. Tak, tak. Přesne tak, přesne tak. A potešiť svojich blízkych, alebo seba samého. Naprosto přesne. Líb bych to neřekl. Ja viem. A víš co, za odměnu půjdu první téma místo tebe. Vážne? Mm. Mám dneska dobrou náladu. Tak. Dobre, tak začni. Pochettino versus Mourinho. Jak asi všichni víme, tak Pochettino byl vyhozený z Tottenhamu, přestože podepsal v květnu 2018 novou pětiletou smlouvu. A vzhledem k tomu, že byl vyhozený po roce a několika měsících, tak jemu a jeho kolegům nyní bude muset londýnský klub vyplatit 20 milionů liber. To je celkem dost peněz, zajímavá výslužka. A co se týče konkrétně Pochettina, tak já mám v plánu udělat o něm video. Mám takový pocit, že ve čtvrtek by mělo vyjít. Protože v pondělí už... Kámo, vo čtvrtok vydávám já videa. Tak v pátek vydávám já? Ano. Tak v pátek. Takže v pondělí už je totiž nahraný video. A ve čtvrtek bych udělám pravděpodobně video o Pochettinovi. A teďka je otázka, nebudeš dělat video nějaký o Mourinhovi? Kámo, já mám už svoje videa napísané. No já na, ani já nic o Mourinhovi. Já na příští týden mám taky full. To znamená, že příští týden o Mourinhovi teda nic nebude. Ale ten další týden to jeden z nás udělá, ať už to bude Vilko nebo já, to je nějak jedno, ale ten následující týden, až to další rozkecáno, tak po něm. Tak něco bude i o Mourinhovi v Tottenhamu, ale já chci první udělat Pochettina, protože tam mám v hlavě docela zajímavý koncept s tím, jak on začínal u Spurs a jak postupně to vytáhli, jaký hráč tam dostal a tak dále. Myslím si, že by to mohlo být dost zajímavý, musím se ještě podívat na věci, který k tomu najdu. A snad se mi potvrdí to, co si myslím, ale potřebuji to trošku pohledat. Každopádně v pátek teda by mělo být video o Pochettinovi. No a co... Já jsem naprosto přesně trafil například včerajšiu zostavu Mourinha. Aha. Akurát jeden chlap mi ušel. Aurier? Ne. Winks. Aha. A koho jsi tam dával, Sisoka? Čakal jsem Sisoka. Aj. Jo, jakože velký oběhavýho. Aha. No, ale jinak to vyšlo celé. Já si myslím, že... Ty jsi ten zápas, neviděl ten zápas asi? Hej, ne, ale no, neviděl právě, ale víš proč? Snad zapomněl, ty vole. Takže já jsem to zapla, byla asi 60. ne? A já říkám, ty vole, no to jsem idiot. Ale budu se dívat na ten, no, budu se dívat na záznam, vlastně vy to koukáte v neděli. A já se v neděli budu koukat na záznam kvůli rozebránu, že jo. Takže, ale rozebírat budu Chelsea City, na který jsem se díval. Takže to bude jako hlavní zápas rozebrána, ale určitě tam chci něco nakecat i o Mourinhovi, takže se na ten zápas budu ještě zítra koukat. A tak k tomu zápasu asi můžeme povedat, že zostává skoro trafena. Prvých 60 minut fajn, ale potom to už bylo dost zlé s Tottenhamem. To říkal na tiskovce, já jsem koukal po zápasový rozhovor Mourinho, no, přesně tohle říkal. To je to pravda, oni prostě dali 3 góly a potom mali ještě možno jednu šancu, ještě před třetím gólom Lukas prostě nahral do rohu místo toho, aby dal gól. Ale jako, už potom to bylo dost taká, by som povedal, klasika Mourinho, že ideme to udržet. Aha.
a začali problémy trošku. Prišiel Antonio, ten bol neskutočný. Mm-hmm. Kámo, Felipe Anderson môže ísť do prdele oproti nemu, toho nebolo ani počuť celý zápas, proste nič, Jarmolenko nič, ale prišiel Antonio a ten to roztočil. Vyšiel mu zápas, no. Vyšiel mu neskutočne zápas. No a potom bolo peklo, no. Ešte jeden gól neuznali Declanovi kvôli offsideu, správnemu offsideu. Aha, aha. A tak bol. Ale tak fajn bolo vidieť Mourinho, že vyhral, kámo, všetky kamery ho brali. Proste každá jedna nejaké gesto, mimika, niečo, kuse Mourinho na kamere, kuse Mourinho. Kámo, je to skvělý, je to skvělý. Já jsem tak moc extrémně šíleně moc rád, že je zpátky v Premier League. To já, když jsem, mě ve finále asi jedno, koho trénuje, já jsem jenom prostě rád, že je zpátky ve fotbale. To já. Prostě fakt jsem měl radost, když jsem viděl, že ho vzali do Tottenhamu. Že říkám, a osobně já si myslím, že to, že šel do Tottenhamu, je pro něj lepší, než kdyby šel do Arsenalu. Protože no, Emery ho pravděpodobně taky vyhodí, ale ten kádr Tottenhamu je 100% lepší. Myslíš, že Emery ještě není vyhoděný? To je otázka, protože oni teďka se remízovali se Southamptonem, ale tak v tuhle chvíli ještě není. Kdy my to nahráváme ve čtvrt na jednu ráno, v sobotu, nebo ze soboty na neděli, tak ještě není. Nebo minimálně jsem nic nezachytil. Ale ještě ani v nedělu asi nebude vyhoděný, a možná až pondělok. Je to možný, no. Já už si myslím, že to je jisté. Myslíš, jo? Že Southampton už mu podkopal. Už jsem to čakal po Leicestri, už jsme boli vlastně na intráku a tak a hovorím, no a Mourinho, či Emery skončil. Keď prehali s Leicestrom poslední zápas pre té reprezentačnou prestávku. No, dávalo by to smysl, no. A už si hovorím, že tak už je von, reprezentačná prestávka ide, majú 2 týždne na nového trénera, bla bla bla, je von. No. Nestalo sa. Ale tá remíza so Southamptonom, kámo, ktorý dostal 9, či 8, či 9 od Leicestru, je dosť prúser. To jo, ale zase další týden skoro udiali bod na City. Skoro, ale neudiali v konečnom zúčtovaní. Neudiali, no. Je to jedno. Čiže za mňa je Emery out a podľa mňa aj to, že vlastne teraz sa vrátim k tomu Pochettinovi a Mourinhovi, tak práve to vyhodenie Pochettina podľa mňa začne nejaký kvázi ako keby kolotoč tých trénerov. Myslíš, že by šiel Netvrdím, že pôjde Pochettino do Arsenalu. Ale vieš, proste odišiel Pochettino, dajme tomu, teraz Arsenal vyhodí Emeryho a napríklad Arsenal môže zobrať Allegriho. Vieš, a taky, pre mňa sa teraz rozpúta také šialenstvo. Víš, co mě práve napadlo? Ja som si říkal, jestli náhodou to vyhození Pochettina nebolo spôsobené dosť i Arsenálem. Protože jedna věc je, že Pochettino prostě neměl dobrý výsledky, ale říkal jsem si, že kdyby ho vyhodili za měsíc Pochettina, tak Mourinho mohl jít klidně do Arsenálu. Víš, jak to myslím? Mm-hmm. Jo, a já jsem si pak zpětně říkal, že víš, když jsem nad tím přemýšlel, tyjo, jestli náhodou ho nevyhodili kvůli tomu, dokud tam ještě je Emery, i když bylo na 90% jasný, že Emery jako skončí, nebo ještě neskončil, ale je to všeobecně očekávaný, že skončí. Tak jestli to náhodou nebylo uspíšený ze strany Tottenhamu, aby mohli právě získat Mourinho a nemuseli se s ním, nebo nemuseli se o něj přetahovat s Arsenálem, protože nejsem si jistý, jestli by si Mourinho vybral Tottenham nebo Arsenal. Jako Tottenham má lepší kádr. Vidíš to? A teraz, teraz vidíš, rozobral si právě, že to, že prostě či neurobili to kvůli tomu Arsenálu, bla bla bla, to si vlastně tvrdil. No. A teraz si ber, proč nemůže rozmýšlet tak United, který může vyhodit po například, ak dneska neúspejú so Sheffieldom, môžu vlastne vyhodiť oni práve kvôli tomu Solskjaera, aby vzali Pochettina. No to si myslím, že se stane. Nebo respektive ja bych bol, nebo tak ja nemyslím si, že to stane, ale byl bych moc rád, že by to stalo. No a preto práve vravím, že sa môže rozpútať nejaký kolotoč tých vyhadzovou trénerov proste. A to isté Barcelona, ok, vyhrala z Legane 1-2, ale tiež majú voľného Pochettina, ktorý by im tam možno aj sedel. By the way, Pochettino ale trénoval, řekl, že nikdy nebude trénovať Barcelonu, pretože trénoval Espanyol. Kámo, to povedal aj Čel, a to povedal aj Mourinho. Ja viem, ale tak Pochettino a Mourinho je rozdíl. No ale chápeš, proste odmietol by si Barcelonu v momentálnej situácii Pochettino, keď ho vyhodili z Tottenhamu? No vidíš, jasné, že nie. Chápeš ti, že môže aj Barca tak uvažovať, že kámo, máme voľného Pochettina, ok, Valverde to teraz vyhral, ale ďalší zápas prehrá a môžeme ho kľudne vyhodiť. Hlavne Valverde dlhodobé mimo, že to, že vyhrál jeden zápas, ja si myslím, znamená. Ja si myslím, že vyhodenie Pochettina je tak všeobecne, podľa mňa, sa to rozpúta taký ten kolotoč proste tých trénerov, vyhadzovov.
Může být, Bayern může být, manažera, může být. No. Bayern má stále manažera. Tak Bayern ale zase vyhrál 4-0, já si myslím, že tam nechají toho trenéra do konce. On je do Vianoc potvrzený oficiálně. No. Ale vieš, opäť to je také, že OK, je oficiálne do Vianoc, ale voľný je Pochettino, s tým tiež asi nedatali. Přesne tak, no a ono jde o to, že v Nemecku je pauza, že jo? Jakože zimní. To znamená, že po zimní pauze klidne môže trénovať Pochettino. Nebo víš, môžu ho napřijmout. To vravím, že to, čo platilo včera, neplatí dnes, jak sa hovorí. Čiže čakám veľké rošády. Čakám dosť veľké rošády. Jsem na to hodně zvědavej, no. A nie je veľa manažérov voľných, ktorí by mohli trénovať top kluby. Bavíme sa o Pochettinovi, bavíme sa o Allegri, možno. Hele, inak a to je tady do toho trošku skočím, jak sme sa minule bavili o Endrikem. Tak. No, tak už trénuje. Máme to tému, máme to je tému tam, neskôr. Je tam to téma, jenom som to chtiel ako teďka naťuknúť. No. A ono reálne nemáš za stolik tých top trenérů, no. To je pravda. No vravím, že nie je ich veľa. Kto pôjde trénovať, vieš, napríklad taký Arsenal, ak by nepritiahli Allegriho? Kámo, ja som čítal, že by to mohol byť Arteta zo City. To by bolo zaujímavý. Ale ono to je také, vieš, no koho vezmeš? No. Neviem. Kámo, mňa ešte stále napadá, že koho by reálne mohli pritiahnuť, je proste Nagelsmann z Lipska. Ale on tam je iba 3 mesiace, alebo 4 v Lipsku. Kámo, proč by to ďal, ale víš? Kto ti pôjde trénovať momentálne nejaký klub? Kámo, Arsenal vezme Wengera naspäť. To by bol idej fančit, no. Ty by kámo, kdyby přitáli zpátky Wengera. Nenapadám, proste tam je Allegri a Pochettino, že jo. A s tým, že proste Allegri je defenzívny trenér. A Arsenal potřebuje ofenzivního trenéra, protože mají prostě kvalitní útok, jako ne kvalitní, úplně našlapaný útok. Naopak mají šílenou defenzívu, jako když Allegri tam nahodí ten svůj antifotbal, tak to funguje jedině v momentě, kdy má silnou defenzívu. V momentě, kdy nemá dobrou defenzívu, tak Allegri je úplně k ničemu. No. Takže to bude hodně zajímavý, já jsem sám zvědavý, koho Arsenal jako může přitáhnout a relativně po létě vypadal Arsenal good, vypadal docela dobře. A teďka jako s výhledem na nějakého trenéra to vůbec nevypadá dobře. Si ber, že ještě Henry si to posral. Že prostě Monaku prepadol, teraz trénuje Montreal po novom, čiže už nemůžu ani vsadit na nějakou legendu. Víš, nějaký ten ťah taký, že jo, vezeme legendu. Jasný, jo, myslíš jako, že Henry, že by teďka dostával větší hejt. No tak vieš, teraz by už to nebolo také, vieš, prepadol v Monaku, už by to nebol taký hype. No jasný, vieš, máme jo, Anu, jako třeba u Lampard, tam byl dobrý hype. No. A ten, ono to nebylo ani o tom, že Lampard by nějak hvězdil v derby, ale spíš to bylo o tom, že to úplně neposral a díky tomu si udržel ten hype. Tak, presne tak. Ale Henry nepredviedol nič. No to ne, no. Ale zas myslím si, ešte Vieira trénuje Nice? No, alebo to je taký, alebo som ne, mimo? Ne, je to ale tak, myslím, je to že tak. On trénoval v Americe ten tým, co je spojený ze City. Tuším, že to je New York. New York City, nebo něco takového. Jo. A teďka je právě v Nice, ale nevím, jak se mu tam daří, já se podívám schválně. No, ano, trénoval New York City a teraz je v Nice 2018, ale ako je na tom Nice? To je otázka. No, jsou 15. No, tak to je pekný průsob. 14 zápasů, 17 bodů, to není hezu. To není hezu. Tak už na Artetu to můžu stavit, no. A tak Arteta není žádná legenda. Není legenda, ale hrál v Arsenale a je pod Guardiolom. To je super. To je. No a ještě kdo je volný je Benitez, no. To si tam ale představit jako dokážu. Na druhou stranu on je zase defenzivní trenér stejně jako Allegri, ale u Beníteze věřím, že on dokáže pracovat i s horšíma jako fotbalistama. Na rozdíl od Allegriho. Tak dokázal to v Newcastle. No právě. Já si myslím, že Benítez by teoreticky nemusel být špatná varianta, no. Kámo, já jsem úplně jakože nemôžem povedať, že hejter, ale proste ja prácu Benitez, proste pre mňa Benitez nie je tréner pre top mužstvo, čiže. A jaký si myslíš, že má ambice momentálne Arsenal?
tak minimálne sa tam budú snažiť pritiahnuť meno, kámo. Kámo, oni keby tam priniesli Benitez. Však Benitez ale práve je meno, mne přijde aspoň teda. Mne přijde, že naopak Benitez má spíš meno než výsledky. Či? Možno áno, ale práve, že ja keď si spomeniem na fakt, že proste Benitez trénoval Real Madrid po Zidanovi. No. Alebo teraz plácam No, je to blbosti. Pravda. Alebo po Ne, počkej. Po Ancelotim a Zidane přišel po Benitezovi, takhle. Áno, alebo vlastne po Zidanovi prišiel Lopetegui a potom prišiel Solari. No. Dobre rozprávam. Čiže vlastne tam po Ancelotimu prišiel Benitez, tak ja som sa z toho stále rehotal. No jo, ale kámo, to bol Real Madrid, že jo. Real Madrid není Arsenal, ty vole. Ja viem, ale nie, ako ja nie som úplný. Ja proste, pre mňa je Benitez proste anti... Nie. Normálne by som nemal rada Arsenal. Ako nie, že som ich nejaký fanúšik, ale, alebo čo, ale... Kámo, keby toto zrobili, pre mňa to je už cesta iba do záhuby. Keď povoláš Benitez, a pre mňa už ideš iba do záhuby. Koniec. Nebylo by to asi úplně jako ideální, tak ale ono reálně jako tam nemáš ale moc právě, to možná zkusit jako Rodgers, že jo, teoreticky, ale taky, je v Leicesteru prostě. No to už je, ale to už je prostě no tak pre mě Rodgers je úplně jako, oveľa lepší ťah jako Benitez. No tak hlavně... Ale prečo by šel Rodgers do Arsenalu? No právě ne, keď je momentálně nemá důvod, v Leicesteru. No. Asi, a ještě v polke sezóny, kámo. Nie, ja ešte stále s ktorým menom pri každom týme počítam je vlastne presvedčiť Blanka, ktorý skončil v PSG, vyhral 3 tituly myslím, alebo 2 a potom skončil s trénovaním. Ale on akože v PSG dá sa povedať, že vytiahol, akože vyhral 3 tituly v dobe, kedy tam ešte nemali proste Mbappého, Neymara. Jo, ale tak, už dlho netrénoval. Ako okej, ale už opäť, hej, už prešlo 5 rokov alebo 4 a on stále netrénuje. To je pre mňa taká trošku záhada. Asi nemá potřebu, víš, už nechce, je třeba s rodinou, víš, má chill. Nie, ja som to pravde, že ja som práve, že nikdy nesledoval, akurát sme sa o tom včera bavili s bratom, že Blank skončil a že to vlastne, kde je teraz, že čo vlastne robí a ja som si to zabudol vygoogliť a zase som načrtol tú tému, že Blank, ale reálne som si nepozrel, že čo robí, kde sa pohybuje, v akých kruhoch momentálne. Možno niekde robí pri futbale v nejakej FIFA alebo niekde a ja o tom len neviem, vieš. No jasný. To teraz som trošku posral, no. Ale to je jedno, ale on ma ešte tak napadol, ale inak to je s tými trénermi, top trénermi dosť zlé. Dalo by sa říct. Kúkam na toho Blanka, víš, tady a... Zľahla sa po ňom zem iba? Jako nic tady nemá, no. Proste fakt poslední klub 2016, Paříž. No on určite netrénuje, ale či nepracuje niekde vo FIFA? UEFA, no není to také. Tady nic napsaný, víš, jakože... On se asi vytratil z toho světa. Jako, já si říkám, že jestli někde na Transfermarketu nic není. Mhm. No, pokračuj dále, já jenom se na to tady podívám. No nevím, zasekl jsem se při těch trenérů, akurát tu mám, že... Pozerám na list, že platy trenérů v Premier League, top 10... A akurát som tam hľadal niekoho, kto by mohol vlastne nahradiť toho niekoho. A nie je tu, kámo, nikto. Je tu Rodgers, Lampard, Hasenhüttl, Emery, Pellegrini, Solskjaer, Klopp, Mourinho, Guardiola. Eddie Howe, 10. Hele, inak tady k tomu Blankovi, tak on odmítl Maroko trénovať. No, počkej, já si to ještě přečtu a pak tomu něco řeknu. Mm-hmm. Můžeš klidně ty, dej mi třeba 2 minuty. Tak hledám těch nějakých trenérov volných, kteří by reálně mohli měnit kluby, ale například volný je i Niko Kovač. Mm-hmm. Ok, ale ten se všeobecně berie, že neuspěl v Bayerně. Proč by šel do Arsenalu? Nedává smysl. To ne, no. A když vyhrál double, ale všeobecne to meno nemá také, aby mohol ísť hneď trénovať top klub.
Prostě není to Pochettino, aj keď vyhral dvě trofeje. Já, mimochodem, nevím, tady no. Jsem našel vyhlášení Blanka, že ho chtěl Manchester United, ale no, to by má jako ještě v době, kdy trénoval v Paříži, takže on to odmítl, protože trénoval Paříž. Takže to je starší jako vyhlášení, ale jenom taká zajímavost. Každopádně odmítl Maroko v co to je? 8. leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, v srpnu. V srpnu odmítl trénovat Maroko, tenhle rok, to je 3 měsíce zpátky. Mm. Oficiálně. Takže to není spekulace. Ale nevěřím tomu, že za tu čas, za ty 3 roky, on vlastně skončil s titulom, po něm išel Ancelotti. No. A nevěřím, že odtedy ještě reálně nemal nějaké lepší nějaké ponuky, lebo kam on skončil s titulmi, on nebyl jakože prepadák v PSG, on skončila zmluva, skončil koniec, zľahla zem. Mm-hmm. Ale zvláštne, že víš, on už tak ono to je taky o tom. Všichni tyhle ty velký trenéři už mají spoustu peněz a nemusí nikdy trénovat. Ale je to o tom, že oni většinou chtějí, už to nedělají pro peníze. Víš, už to dělají kvůli tomu, že je to baví, je to nějaký způsob dokazování si toho, že na to pořád mají. Ale Blank, víš, už taky není jako nejmladší a asi si chce jenom dát tak chill s rodinou. Víš, že on už nemusí. To je jenom, že kdyby chtěl, tak může. Kámo, na trenéra ještě mladý Blank. No dobře, ale víš co, ne každý je Mourinho, že musí někomu něco dokazovat, víš? No jasné. Jako já to beriem, ale on stále hledám nějaké jména. Prostě mě napadá prostě Blank. Ten Niko Kovač ma napadol, ale vravím, že on nepôjde hneď do top klubu. On sa môže vrátiť na top úroveň Kovač, ale podľa mňa opäť pôjde o level nižšie. Pôjde proste, ja neviem, do Hertha Berlin, alebo ja neviem kde. Myslím si osobne. Ja si ho dokážu predstaviť třeba v Lipsku za rok. Třeba po sezóne, víš? No, ale je to proste krok dole od Bayernu, možno aj 2-3. No okej, okay, dobře, ale tak Lipsko a Hertha je dosť rozdíl. Je, to beriem. Ale prostě, že nepůjde prostě do Arsenalu, neverím to tomu, ne, že. No. A tak ono i Arsenal je krok dolů, co buďme k sobě upřímní. Arsenal a Bayern je krok dolů. Za mě Lipsko a Arsenal není moc velký rozdíl. Kam je? No, nejsem o tom úplně přesvědčený. Finančně určitě, ale... Ale Arsenal je prostě pojem. No jasně, no právě, finančně, jméno, určitě. O Arsenale se rozpráva prostě. No to jo, to je o tom. No to jo, o tom žádná. Lipsko má každý uprdele prostě, keď to tak trochu preženiem. No protože je to německá liga, že jo. Německý... A je to Lipsko. No hlavně je to německá liga. Není to Bayern. Tak, není to Bayern. On, když si to vemeš, tak ani Dortmund skoro nikdo neřeší jako. No tam sa opět jsme při těch trenéroch a opět se tam řeší, že vlastně Favre bude končiť. Oni remizovali 3-3, sú dole a už sa reálne rieši to, že odíde, nemajú výsledky. Bayern som teraz posledný mesiac nejako nevidel, ale proste čo čítam a čo mi píšu ľudia, tak aj tá hra, ktorú hrajú, že je vraj otrasná. Tak s nami mi dáte za pravdu, není to z mojej hlavy, je to taký prevzatý kvázi názor, ale píše mi to veľa ľudí, že vraj tá hra je otrasná, podľa mňa, keď remizuješ s Paderbornom 3-0, či 3-3 a prehrávaš 3-0, tak to je pruser. Čiže ešte on sa rieši, že odíde. No ale ja to vidím jedne tak, že musíme ísť trénovať my dva. Nejde sa k trenéru. Asi hej, no. Treba si robiť kurzy. Uděláme licenci. Anglicky vieme. Tomu ver. Ešte sa naučíme nemecky k tomu. Žiadny problém. Predáme Sancha do United a pôjdeme, nahradíme Solskjaera. Ne, asi si budem prodávať hráče navzájem, víš co. Football manager alive. Tomu ver. Jej. Kámo, pošli mi na hosťovanie Hakimiho. No ja si nemám pravý beky. OK. Ja si tam vemu Younga. Bych měl nejakou skúšenosť. Ty vole. No hele, jenom ešte zajímavosť tým trenérům. Tak Pochettino, jak podepsal minulý rok novou smlouvu, tu 5letou, tak ročne vydelával 8,5 milionu liber. Zatímco Mourinho bude vydělávat, nebo no, bude a vydělává 15 milionů liber teď v Tottenhamu, jak podepsal tu novou smlouvu, což znamená, že to je skoro dvojnásobek toho, co dali Pochettinovi. To je taky dost, jako, dost úletně přijde.
Ale je to asi Mourinho, no, za něj si prostě musí zaplatit, pokud to chceš. Kámo, taká pozornost se strhla na Tottenham, jako ještě nezažili. Ty Mourinho. No to, no jasně, jo. Otázka je, jestli to je pozitivní nebo negativní, víš? Otázka. Ale to museli čekat s tím Mourinho. Kámo, Tottenham se bude teraz brutálně řešit. OK, není prostě to spojení, jako bylo Mourinho, Chelsea, Mourinho, United, že prostě jednak se pozdravil na klub a jednak na manažera. Víš, co já si myslím? Ale prostě ten Mourinho pritiahne trošku tu pozornost. Kámo, v momentě, kdy je, to, kdy je to Mourinho, tak je úplně jedno. Kámo, on i kdyby trénoval Aston Villa, tak to bude nejřešenější klub v Anglii. Veď právě. Čiže tam jakože tu pozornost pritiahne brutálně. Podle mě Tottenham je momentálně na úrovni Liverpoolu, United a City, co se týče nějakého jako řešení. Víš, že Chelsea, no, ta je díky Lampardovi tak trošku v pozadí, co se týče nějaký mediální pozornosti, tam je spíš chválí, ale moc to nekritizujou, což ani není důvod momentálně kritizovat, jako v to v žádném případě, ale spíš, víš, mají takovou tu mediální ochranu zkrátka. No, zatím. Dokým se jim bude dařit. Tak, dokým se jim bude dařit, ano, na jednu stranu, ale na druhou stranu pořád je tam Lampard a pořád je to ještě takový, že dostali ban. Tak, blah, blah, blah. Tak, je to ještě takový chráněný prostředí. A Tottenham, no, byl ve stejné pozici teďka. Jenomže právě Pochettino už tam není. A v momentě, tak, kámo, kdy je tam Mourinho, tak to je to bude prostě, to bude každý sledovat, každý to bude řešit. Bude to každý řešit, ale všeobecně můžeme povedať, že na Mourinho je trošku tlak menší, tak všeobecně možno. Jak to myslíš? Akože víš, ok, rozpráva se o Mourinhovi bla bla bla, ale prostě ten tlak, je to Tottenham, vieš, proste, kámo, to není Chelsea, Real Madrid. Kámo, to je úplne jedno, je to finalista Ligy mistrů. Víš, akože, tohle není Aston Villa, tohle není Sunderland. Jo, je to prostě je to Tottenham, který má momentálně myslím, že třetí nejlepší kádr v lize. Realita. No mají podle mě, nemá, Chelsea nemá lepší a United nebo Arsenal vůbec. Ale výsledky na to nemají. No a dobře, nemají, ale posledních 5 let, pokud si podíváš na posledních 5 let, tak já si myslím, že bodově budou pravděpodobně třetí. No asi, když bude, jo dobře, minulá sezona tam byl velký rozdíl, takže asi už třetí. Ale určitě třetí. No, ale jo, ale řekl bych, že před minulou sezonou možná i druhý před Liverpoolem. Ale ten minulý rok ten rozdíl byl fakt velký, takže asi teďka už třetí. Ale každopádně ty výsledky jako dlouhodobě mají, ten kádr je spolu dlouhou dobu. A já si myslím, že právě tady není moc prostoru pro nějaký výmluvy, že to by byl malý klub. Já si myslím, že má mnohem lepší výchozí pozici než United. Jakože kádr, který zdědil v United a který ale má jasné, teďka že má v Tottenhamu. United, jako já to určitě, to je jasné. No. No je to jasný, ale co si čekal od Mourinha, když přišel do United? Titul. Neříkám v první sezóně, ale neříkej mi, že si od něj nečekal do 3 let titul. No jasné. A v momentě, kdy má v Tottenhamu lepší kádr, tak nemyslím si, že ty očekávání by měly být jiný. Je to prostě, je to můrek, víš co. Ale kámo, všetci už hovorí o trofeji, že prostě, že ty trofeje vyhrá. Aha. To se všeobecně už nějako rieši, že prostě, lebo vyhrali ich všade, vieš, tak všetci čakajú, že vyhrá Tottenham. No jasne, ja som... A bol by som prekvapený, ak by ich nevyhral. Ja som o tom naprosto presvedčený. Ja bych bol spíš šokovaný, kdyby nevyhral trofej nejakou. Kámo, proste minimálne tu, ja neviem, ten FA Cup, ten oni tam minimálne. Určite, jo. A verím tomu, že nejaký pohár, proste, hoci aj, keby, neviem, vlastne bavíme sa asi už iba o FA Cup, FL Cup, tam neviem, a tam už asi nie sú. Tam vypadli, myslím, tiež. Nejsem si teďka jistý, ale myslím, že s někým z nižší ligy, no. Ale to je jedno, či FL Cup, nie FL Cup, ale vravím, že minimálne verím, že v tom FA Cup majú šancu proste aspoň nejakú pohár vyhrať už teraz, aj v tomto roku. Tak šanci majú určite. V tejto sezóne. A keď by ho vyhrali niečo, dal by som sa tomu absolútne, proste Mourinho je na poháre, blázon. A možná to i bude jeho priorita. No. Víš, že on v lize už toho moc nevymyslí, ale bude chtít určitě top 4. Kámo, bude se Ligu majstrov. No jasně, že jo, samozřejmě, to je jako o tom žádná. To by byl průser pro něho, keby tam nebyli. Ako nebyl by to průser, lebo kvázi stále by to bylo také, že Pochettino to už...
dost dotrbokal. No, jako přebírá tým na 14. místě, jo, to je potřeba si říct. No, tak víš, třeba to povedať. Ale na druhou stranu má do páté příčky, což teda není jako Liga mistrů, ale pátá příčka, tak má jenom 3 body. No. Takže je to tam dost narvaný. A, je to narvaté, no. A možná potom, co nahráváme tohle video, tak už to bude míň, protože Tottenham vyhrál ten první zápas, že jo. Vyhrál zajtra hra iba United, čiže uh-huh. Oni asi poskočili reálně. Či máš aktuálnu tabulku? Či to si len pamätáš z hlavy? Ne, máme to napsané ve Wordu. Aha, tak aktuálny, kámo, i Tottenham už 9. Aktuálně 9, 17 bodů. A s tým, že zajtra môže preskočiť United. Jo. A potom v pondelok aj Newcastle. Jo. Ktorý hraje s Aston Villou. Jo, vidím, no. A čiže sú 9, maximálne môžu byť 11. No jasný. Po tomto kole. A vidím teďka, že na 5. Wolves mají 2 body jenom. Strácí. No. Ale na 4. To už je 9. No, to už je 9, no. Ale 9 není zas tak moc, víš co. Ako není to veľa, ale furt si viem, že Leicester je druhej. Jo, myslíš si, že Leicester to udrží? Kámo, vieš, ak sa hovorí, ani vtedy to nemali udržať. Ja. A pozri, čo dokážu. Ja viem, ale uvidíme. Ja o tom nejsem úplne přesvedčený. Na druhou stranu maj... Kámo, pozri na to skóre. Nedostávaj gole, no. That's a fact. To je Johnny Evans efekt. Prodali Maguire a přestali dostávať góly. Že nehovorím, že som o Leicester presvedčený, lebo stále máš v hlave, OK, je to iba Leicester, proste prvá bola aj Granada, proste ja neviem, aké všelijaké v španielskej líge samozrejme, mm-hmm. A boli takéto, ale na druhú stranu, prečo niekam, keď sa pozrieš na ten tým Leicesteru, prečo by? Hrajú iba ligu. Hele jo. Tá základná jedenáctka je nabitá, proste brutálne. Je, ale tá obrana proste není tak kvalitní. Jo, to góly nedostávaj. Ale já třeba o té obraně nejsem úplně přesvědčený. A kámo, zraní se Vardy a nemají útočníka. Víš, takže je to takový, že potřebuji. Dajú Pereza, kámo. No. OK, Perez není úplně špatný, ale není to Vardy. Ale víš, proč by se mal zranit Vardy, víš? Neříkám. Vardy se málo kedy zraní. Neříkám, že by se měl zranit, ale je tam víc těch klíčových hráčů. Vem si, že nebude hrát Madison. Prostě nebude hrát Tielemans. Víš, někdo, víš tyhle hráči. No, jako stát se to může, ale na druhou stranu prostě ten Vardy není nějaký náchylný na zranění. Mm-hmm. Tielemans je taky, no. No, každopádně uvidíme. Bude to zajímavý a to Leicester ten kádr fakt má jako taky hodně zajímavý. Já jsem tušil, že na začátku sezóny jsem dělal nějaký hodnocení záloh, jako víš, že záložních trojlistků, a tuším, že v létě jsem Leicester dával za City na druhý místo, pokud se nepletu. A Liverpool? Za mě má Leicester lepší zálohu než Liverpool. Čistě jenom záložní, záložní trojlistek jenom. Jakože Tielemans, Madison, Ndidi je za mě lepší než Fabinho, Wijnaldum a Henderson. Ne o moc, ale je to za mě lepší. Třeba Madison a Tielemans jsou pro mě totálně top záložníci, který by mohli hrát úplně všude. A říkal jsem to už dávno, už v létě, jak já jsem říkal, že za 35 přišel Tielemans, to je totální krádež. Já už jsem to říkal, absolutní krádež, prostě za 35 koupit Tielemans, navíc byl oskoušený z Premier League. To je úplná krádež. Jako. A Madison, ten, co se předvádí letos, to je úplný šílenec, to je blázen. No. Takže bude to zajímavý, ale každopádně jsme u první témy a jedeme krásných 35 minut. Takže nevím, jak jsme to udělali, ale jdem asi na druhou tému. Tak lebo jsme veľa presku, jako téma byla Mourinho, Pochettino, my jsme rozebrali Arsenal, Bayern. Mm-hmm. A zabudli jsme ještě na to, že je tu stále Zidane, ale tak to ještě. Ten má to nějakou už isté poslednou dobu. No jo. Začal vyhrávat. Aha. Daj v pohode. No a druhá téma, kámo. Ty kdeš? Celkom easy, rýchla. Cuadrado predĺžil zmluvu s Juventusom do roku 2022. Asi to treba povedať. No a čo viac povedať? To neviem. No proste predĺžil zmluvu, aktuálne hraje pravého beka, lebo nemá kto. Mhm. No a neviem proste.
Co tam vzpomínat? Nic extra, ale prostě ta smlouva je zase nesmyslně dlouhá, kámo, na 3 roky. Cuadrado dá gola naposled podle mě 2.15, tyvo. Podle mě s ním dlouhodobě to je jako na pravého beka. Kámo, to je druhý Valencia. No, Valencia akorát má třeba 20% svalu od Valencii. A to je tak všetko asi. Tu kámo, to není čo rozprávať, akože zvláštny krok na 3 roky. No je to úplne úlet, kámo, že letos třeba nedal ani jeden gól. Minulý rok dal jeden. Rok předtím 5. To je jakoby na beka ešte asi OK, ale na křídlo je to úplný tragéz. Podľa mňa dlhodobo, kámo, back. Jednoznačne, není o čo. Kámo, ten týpek, ty vole, za posledních 5 let nedal více jak 5 gólů. Jeho jako maximum je 5 gólů, ja teď koukám. Víš, že... Ako mňa to neprekapuje, však on bol dlho braný, v podstate ako wingback bol braný. No ale v Juve hrál na křídle. Kámo, naposledy ještě ve Fiorentině, rok 2014-15 sezona, dal 6 gólů. No vtedy hrál na křídle, ale asi. A vtedy hrál Fiorentině na troch těž? Na troch stoperov? Hej, ne, ve Fiorentině hrál křídlo, ve Fiorentině hrál křídlo. Vo Fiorentině hrál křídlo, potom přišel, myslím, do Juve. Do Chelsea? Do Chelsea? Ne, to, ta Chelsea byla ještě předtím. Aha. A hlavně v Chelsea vůbec nehrál, tam nedal žádného góla, tam hrál 12 zápasů a jenom 311. No to vím, tam nehrál vůbec. Tam nehrál vůbec. Tak no. Čiže není o čom, pojďme na trojku. Co máme, trojici. Ale Joachim Löw, Německo na mistrovství Evropy rozhodně nebude patřit mezi favority. Mnoho našich hráčů je stále ještě ve vývoji, pracujeme na jejich zlepšení. Máme sice dobrou základnu hráčů, ale nejsme jako Anglie či Francie. Jejich týmy hrají se stejnými hráči již několik let. Máme talentovaný tým plný ambiciozních hráčů a hladových po úspěchu. Dá se to srovnávat s rokem 2010. Je tu Španělsko, Nizozemsko, Francie či Anglie. Hrát o titul bude neuvěřitelně obtížné a rozhodně nebudeme mezi favority na celkové vítězství, ačkoliv naši hráči jsou opravdu dobří. Takže... Já souhlasím s tím absolutně, co povedal. Akurát Nizozemsko, nemyslím si, že bude lepší jako Německo. To určitě ne. Nebo minimálně nemají tam úplně tak našlapaný kádr. Ono jakože, když se podíváš, kámo, třeba na tu jejich repre, co tady mám, víš, že soupiska k poslednímu kvalifikačnímu zápasu, tak OK, v brance mají top, prostě ať už Stegen nebo Neuer, tak super, za mě Stegen jako číslo jedna určitě. Ľavý bek Schulz, pravý Kimmich. No. Alebo Klostermann. No. Ale víš, že jako ty jména úplně tam nemáš jako úplně třeba stop. Střed obrany, ale otázka, jestli bude Zule. Kámo Zule, Rudiger, to není úplně. No ale možný. Ani jeden z nich tam není, Zule je zraněný do konce roku, myslím. Či on si kámo přetrhl nějaký vazy právě, já myslím, že snad nebude ani na mistrovství světa. Teda Evropy. Že to nestíhá ani toto? Já nevím, já mám taky pocit, že ne, ale... Kámo, mi se to nezdá, mi se zdá, že nakonec to bylo, že to je méně vážné, jako se zdálo, či ne? Počkej, já to zjistím. Ako vím, že je out, ale myslím, že je až na euro out? Zjistím. Mě to... No, tady to je moc? Zpráva z 21.10. měsíc zpátky. Zile může zapomenout na mistrovství Evropy. Hennes to říkal. Jo, já bych to nechal asi otvorené ještě. Má poškození, poškodil si kolení vazy a pokud se nestane zázrak, tak přijde o zbytek sezóny. Jo, tady je konkrétně vyhlášení Hennese. Zule může zapomenout na mistrovství Evropy. Je nesmysl, aby na turnaj jel. Už nyní by se měl soustředit na příští sezónu. Aha. Takže tak. Takže Rudiger asi so Starkom alebo s niekým, Kimmich, Klostermann, s Tahom respektíve. Stred pola Kroos, Gundogan. Ten Gundogan se mi líbí, jak hraje zase ty poslední dobu. Je tam i Gorecka. Tak jestli to budu hrát na Gorec. Na té hrozně defenzivní, jako Kroos, Gundogan, Gorecka je hrozně defenzivní. A Gorecka veľa nehraje v Bayerne, kámo, tam skôdáš Havertza. Alebo dáš Royce na podhod, do útoku dáš Wernera, no, na jedno krídlo dáš, dajme tomu, Saného, na druhé dáš... Kámo, zdiť Sané je taky zranený. Ale on není do konca leta, on je myslím do januára, ne iba? Jo, to nejsem jistý, já jenom vím, že je dlouhodobě, a teďka nevím, jestli je
Kámo, Sané se musí stihnout. No ok, tak jo, ok, kámo, tak když trháš tímhle, tak dáš Sané vlevo, Gnabry vpravo, Havertz uprostřed, útok Werner v útoku. A za ním, to není ještě tak zlé. Tak to je úplně top, že jo, prostě Kroos, Gündogan, Gnabry, Havertz, Sané, Werner, to je úplně strop. Akorát ta obrana není nic mocná. A ještě máš Royce z lavičky? No, Royce, ok, no jo. Kámo, ono to není až také zlé, víš. To, a kámo, víš, koho tam ještě máš? No. Kediru. Kámo, Kedira, defenzivní záložník. Si vole. Kým ich môže ísť na pravého beka tým pádom? Úplne v Chile, podľa mňa. Podľa mňa to není až také hrozné, ako sa to prezentuje. No tak okay. To vôbec určite to není hrozné. Čiže, a tá obrana, ok, neslám nejaké hviezdne mená, ale kámo, že by to bolo až taký prepadák v porovnaní s inými týmami, určite nie. No tak to vôbec, to je ako... Za mňa je to úplne v pohode. Za mňa sa to dosť tak trochu Nemecko podceňuje, lebo spackali majstrovstvá sveta. A možno aj taký ten tlak trošku, že ideme to zbúrať, že nemáme taký tým, blá blá blá, ale keď sa na ten tým pozrieš, tak proste, kámo, Rudiger, Tach, stopéry, Kimmich jedna strana, Schultz druhá, to je proste... Koho má Anglicko na stopéra, chápeš? Jakoby... Kámo, za mňa Nemecko semifinále isté. Ale jisté, jakože ne, nesmíme zapomínat na jiné, na Portugalsko třeba, jo. Který oni jako zase mají taky právě docela jako dobrý tým. A těch týmů, který můžou překvapit, jo, třeba Chorvati. Jo, víš, že... No jasné, ale koho mapka z Portugalsko na stůl? Pojďme si pozrieť portugalskou obranu. No. Chápeš? Mm. Prostě. Ok, podle mě okay. Je to dosť fajn. Alebo on spomína napríklad Nizozemsko. A koho má Nizozemsko? To tam bude dávať akože góly. Depay s Promesom? Tak nemáš tam tú zase ofenzivní sílu. Oni majú skvělou defenzívu, no. Skvělou zálohu. Jakože proste mají Wijnaldum, De Jong uprostred hřiště. To je proste strop a ako obrana ani nemluvím. Proste De Ligt, Van Dijk, to je úplný úlet. Ale chybí tam, zase tam bude chybě ta kvalita v útoku, no, nebo v ofenzivní části. Prostě, víš, potom například není tu spomenuté Belgicko. Belgicko nemá dlouhodobo krajného beka, kámo. Například. No to ano. Ale kámo, Němci vyhráli mistrovství světa bez krajního beka. No. A mimochodem Francouzi teďka taky. Prostě s týmto, z... Jak se volal? Hevedes, nehrál beka. Jo, tuším, že on, no, ty vole, to bylo šílený. No. Chápuš, a snad prostě, levýho dokonce, se... ty vole. No. Čiže prostě jediný kompletný tým a podľa mňa Francúzsko. Možno Španielsko, ktoré má možno menšie slabiny, ale inak u každého národného týmu nájdeš prostě niečo nemá. Čiže pre mňa tom Nemecko není až tak zle, kámo. No, to... A ten útok, prostě Werner, Sané, Gnabry, Havertz, Royce, to není špatné. Tak jako špatný to určitě není, jako tam jakože o tom žádná, ale mohlo by to být určitě lepší. To jo. Četýre. To je čtyři. Bačuje bude bojovat o město v Chelsea. Nikdy jsem nebyl stálým členem základní zestavy, ale Chelsea je můj klub, právě tady se cítím jako doma, jedna z jeho klub, který hluboce miluji. Je pravda, že když jsem byl mladý, měl jsem nějaké problémy s disciplínou, ale který mladík je neměl. Dnes mi je 26 let, dovedu se ovládat a pracuji jak během tréninku, tak i v průběhu zápasu. No, útočník číslo 2 asi bude tuto sezonu. Vlastně a je. Mm-hmm. A či se presadí k té z Abrahama? No. A to je jasně, že ne, ale... Ide to jako běhat k Abraham, no. Například dneska nějako extra nevynikal. OK, ale vlastně, ale vlastně ho aj střídal. Ale tak on že... střídá vždycky jako Abraham, to není jako žádný překvapení. Jasné. Abraham jako střídá vždycky, ale za mě Bačua jako dvojka ideální. Já ho beru jako takovýho Čičarita. No. Víš, prostě takového toho týpka, který on ty góly sice ani neví jak, ale dá je. Souhlasím. Takže jako náhradník úplně v pohodě, jako číslo jedna v žádném případě absolutně. To je totálně nereálný. To nevěřím, že by se přesně. To ne, to v momentě, nevím, kdyby se nedařilo Abrahamovi, tak by přišel někdo novej, ale on v žádném případě nebude jednička. To je úplně nereálný.
To si myslím, jo, že prostě na něj by to nikdy nepostavili. Ne, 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 nejsou blázni, že jo. Takže tak. A páté téma. Enrique se vrací ke španělské reprezentaci. No. Od reprezentace vlastně v červnu odešel, chtěl se věnovat své 9leté dceři, která trpěla rakovinou kostí, ale v srpnu nakonec týhle nemoci podlehla. Mezitím vedl španělský tým asistent Robert Moreno a on vlastně dovedl Španěly na Euro bez jediný porážky s tím, že... 9 zápasů, 7 výher, 9 doplním. Mm-hmm. S tím, že šéf španělského fotbalu Luis Rubiales doplnil, nebo respektive řekl. Všichni věděli, že pokud bude chtít Luis zpátky, tak mu necháváme dveře otevřené. Enrique povede národní tým až do mistrovství světa v Kataru 2022. Enrique byl původně jmenován španělským koučem po mistrovství světa 2018, kde Španělé vypadli v osmifinále. Národní tým následně národní tým následně vedl v Lize národů a na startu letošní kvalifikace na Euro 20. 7 zápasů, 5 výher, 2 prohry. Statistiky Enriqueho. No, k tomu je taká dosť taká kontroverzná kauza, že aj ten Moreno, myslím, sa vyjadil, že bere to ako, že kvázi ako dočasnú robotu, aj keď bol kvázi vymenovaný, blá, blá, blá. Ale sranda je tá, že vlastne ako náhle vymenovali Enriqueho, tak Moreno bol vlastne dlhoročný asistent Enriqueho v Celte, Barse, v španielskom národnom týme. A on skončil. Tak. On proste povedal, že skončil. Ten Rubiales sa vlastne potom ešte vyjadril, že vlastne rozhodnutie o trenerskom týme bolo Enriqueho rozhodnutie a že aj vlastne to, že nepokračuje ten Moreno už v pozícii asistenta, je vlastne niečo osobné a že sa na to musia spýtať ich. Aha. Čiže ten Moreno buď sa kvázi, akože na začiatku možno rátal s tým, že je to dočasné, ale možno si myslel, že odviedol dobrú robotu. No jasne. 9 zápasov, 7 výher, 2 remízy. Alebo mu vadilo, že vlastne ako mu to bolo povedané. Ja som dokonca čítal špekuláciu, no, že sa to údajne dozvedel počas posledného zápasu cez polčas, cez nejaké médiá, že asi skončí alebo niečo také. No, neviem, či na tom pravdy, ale čítal som aj takúto vec, čiže možno sa nadrbal nie na Enriqueho, ale možno na to, ako mu to bolo povedané. Ďalej som to už neštudoval, iba v ten deň, keď som robil vlastne video, no, ktoré vyšlo včera, ale čítal som aj takéto nejaké špekulácie, že... Ale každopádne Moreno nepokračuje s Enriquem ako asistent a robil mu dlhoročného asistenta. Čiže niečo tam... Niečo tam asi není úplne OK, nebo minimálne nebylo. Buď sa naštval, že sa Enrique vrátil, že mu to vzali a viedol si dobre. Což by ale taky dávalo úplný smysl. Víš, ono dlhodobie děláš asistenta, konečně dostaneš tu šanci a na začátku počítáš s tím, hele, je to krátkodobý, ale v momentě, kdy fakt vyhráváš, víš, a reálně nebyl důvod ho vyhodit, žádnej. No jasně, že nebyl. Takže tak. No, Enrique se vrátil, oni mu to nechali. Na druhé straně asi slúbili Enriquemu, že keď sa bude se vrátit, tak jo, sa môže asi vrátit. Jo, asi jo. Ale ono to je také, že jo, ale víš, jak situace se mění, víš, jakože... Situace se mění, no, na druhou stranu. Ono se mohlo vrátit po Euro až. No, ale jak by to... No jo, ale co kdyby ho tam uspěl? Náhodou uspěli na Euro a... No. Ono by to celé nedávalo ještě potom větší smysl. To už by pak byla... To už by... V tom momentě, kdyby uspěli na Euro, tak už ho nevyhodí toho Morena. Tím jsem si jistý třeba. No, v momentě, kdyby to Euro, víš, už je taky ta kvalifikace, ještě si řekneš OK, mávneš rukou, to nikdo moc neřeší. Ale v momentě, kdy to je Euro, tak to už je něco jiného. Ono je to dost také, máš to tak rozpolčené, že na jednu stranu si povíš, OK, Enrique skončil, ale on skončil ani nechcel, možno musel kvázi, akože nechcel. Jo, chápem. No, ako skončil on, ale na druhej strane OK, aké boli dôvody. Na druhú stranu, keď sa na to pohrieš úplne čisto z poradu Morena, odvádzaš super robotu, vyhráš 7 zápasov, dvakrát remizuješ, dostaneš ich na Euro a potom ťa vyhodia a to Euro ide odohrať, OK, chlap, ktorý sám rezignoval, nech boli dôvody, aké boli, ale sám rezignoval. No jasný, no. No je to také... Je to divný minimálne.
Je to divné, no. Ťažko sa k tomu nejako, nájsť nejaký názor objektívny. Na jednej strane si rád, že sa Enrique vrátil, a na druhou stranu je toho Morena trochu je lúto, lebo... Tak určite ono, ale je to takový ten údel tých dočasných manažerů, no. Ano, nebyl kámo dočasný. Dobře, oficiálně ne, ale ve skutečnosti jako byl dočasný, nebo nikdo nebral vážně, že on by měl dlouhodobě pokračovat takhle, víš, že jako reálně napadlo tě, že on by tam měl zůstat třeba na Euro a potom na další turnaj, víš, mě třeba vůbec. Já jsem nepočítal s tím, tak, že by tam zůstat. Tak já jsem minimálně počítal s tím, že už na to Euro půjde. Já třeba teda ne. Nečekal jsem, že po posledním zápase kvalifikace ho vyhodí, keď se kvalifikoval a vyhrával. Hmm. Hele, já tyhle prostě ty trenéry, který jako toho nic moc jako ve velkém fotbale nedokázali, tak já to beru dost s odstupem. A i když to nebylo oficiálně dočasný, tak mě to stejně přišlo jako dočasný. Takže tak. A jsem tomu, že jedna ráno, tak je to fantastický. Já už, já třeba, no. Víš, jak já nahrávám? Mám hlavu na levém rameni, zavřené oči a u toho mluvím. Já jsem úplně vyplej, ale total. Pojď dál. Dáme ještě třeba tak to 10 minut. Tak pozrieme na ty témy, čo nás tu čakajú. A pri ktorej by si sa zastavili možno... Ten Neymar. OK. Vyšne sú už buď trošku menej aktuálne, alebo sú také skôr oznamovacie. Tak môžeš oznamovať. Stejne. Čiže prvá vlastne, že Enesová funkcionárska era v Bayerne po 40 letoch skončila. On sa vlastne rozhodol ďalej neuchádzať o znovu zvolenie, čo už vlastne bolo, myslím, potvrdené niekedy v auguste. Teraz vlastne prebehlo to hlasovanie, bla bla bla. A novým vlastne prezidentom klubu sa stal Herbert Heiner, bývalý šéf firmy Adidas. Čiže tak proste... Enes dlhoročný proste muž, ktorý hral za Bayern, myslím, že ho ešte aj manažoval, bol prezidentom klubu, bol aj v tej dozornej či akej rade, to tam majú v Bayerne. Dokonca si aj posadil v base 2 roky. No a tak proste 40 rokov súčasť Bayernu. To je krásne, by som povedal. To určite, hezký. Zažili úspechy, vyhrali s ním ligu, v podstate s ním ako keby ligu majstrov, no vlastne s ním, lebo vlastne oni vyhrali 2013 vyhrali Ligu majstrov, on už bol od roku 2009 prezident, vyhrali Ligu majstrov, postavil Bayern, takže paráda. Proste. Tom Ver. A sedmičku vynechám, jdu na osmičku. Neymar před návratem naštval to je celou dobré. Paříž. A zase znova jsme u toho prostě Neymar, problémy v té Paříži. On tam prostě nechce být. Ve zkratce, v pátek by se měl brazilský fotbalista vrátit po další zdravotní pauze na hřiště, ale 100% se přípravě nevěnuje. Odletěl totiž do Madridu na finálový turnaj tenisového Davis Cupu. V pátečním ligovém zápase proti Lille by měl Neymar nastoupit poprvé po zranění stehna z reprezentačního duelu před měsícem a půl. A co tady... No, ve zkratce se to jakoby nikomu samozřejmě v Paříži nelíbí. Ale já tady chci k tomu přidat něco jiného, protože já jsem dneska četl si to s tím Pikem, nebo ne? Co s Pikem? Počkej, já to najdu. Kámo, to je teprve jakože větší perla než já len chcem doplnit, že nakonec Neymar hrál v pátek. Dokonce v základě. Aha, hrál, jo? Střídal dole, ale hrál, lebo to jsem si čekoval. Ale aj tak akože, no. Povedz Piqueho, to som nezachytil. Kámo, tak poslouchej, jo. Trenér Barcelony Ernesto Valverde připustil, že obránce Gerard Piqué možná vynechá víkendový zápas jeho týmu proti Leganés. Důvodem jsou povinnosti, které má právě s probíhajícím tenisovým Davis Cupem. Jehož partnerem je Piqueho společnost Kosmos. Po celý týden tak Piqué dopoledne odtrénoval v Barceloně s týmem a v zápětí vyrazil do Madridu, kde odpoledne a mnohdy i dlouho do noci sledoval zápasy Davis Cupu. Teďka přichází přímá řeč Valverdeho. Piqué hrál mimochodem. OK. Přímá řeč Valverdeho. Uvidíme, rozhodneme se, až budeme zveřejňovat nominaci na zápas, jestli bude v dostatečné kondici, aby zápas odehrál. Mluvil jsem s ním a o všech záležitostech, které má mimo fotbal. On sám tvrdí, že je dostatečně soustředěný.
Je to zvláštní. Hráči bývají kritizováni za to, že nedělají nic jiného než fotbal, a když se do něčeho pustí, tak je to vlastně taky špatně. Pokud usoudím, že Piqué na zápas připravený, tak bude hrát. Pokud ne, tak bude hrát někdo jiný. A ve zkratce, proč jsem to zmiňoval, tak jde prostě o to, že Piqué jezdí každý den právě do toho Madridu sledovat zápasy FA Cupu, ale ta paradoxní situace, že... Davis Cupu. Že se... FA Cup. Jo, ty vole, už jsem mimo, ty vole, play. Ta paradoxní, že vůbec se něco takového řeší. Víš, že se řeší ta možnost, on teda nakonec nastoupil, si říkal? Mhm. Ale víš, že se vůbec řeší ta možnost, že by mohl kvůli Davis Cupu nehrát zápas za Barcelonu. To je za mě úplně absurdní, pokud se bavíme o profesionálním fotbale a hráči mají být profesionálové. Tak za mě tohle není úplně OK, ale je to Piqué, tam to není úplně nějaký velký šok. Či? No ale u Neymara je to ještě horší, kámo. No, druhá věc, Neymar, no, vlastně. Ono? Na jedné straně rozpráva Neymar, že odovzdám všetko Paríži, 100%, blablabla. Mm-hmm. A na druhou stranu sa po 5 zápasoch zraní, nehrá ďalších 5 a má sa vrátiť a proste jazdí na tenis. Za Piquem, bývalým spoluhráčom, kámo. Otras. No, z pohledu profesionálního fotbalisty jednoznačne, z pohledu zaměstnance klubu, on plní všechno, co má. Jako Neymar. Víš, že on... No. Jako, dejme tomu, on prostě dojde jako, nebo tam není problém ten, že on by nedošel na tréninky a tak dále, že by nedělal ty regenerační věci a tak dále. Problém je ten, že on ve svém volném čase neregeneruje tak, jak by měl. Jenom pro upřesnění. A zvlášť je to, zvlášť mi to prostě přijde jakože také kvázi vyrývačné, potom všetkom, keď chcel odísť. A co si říkal, vyrývačné? No ako tak, že, no, že vyrýva, proste podripuje. Jo, jo, vieš, jo. Ale tak on podripuje sám sebe, že? Vieš, ako keby to bolo, ja by som ešte tak povedal, že OK, že nemá disciplínu, dajme tomu, ale keby za ním nebola tá kauza, že odchádza z Barcelony. Že odchádza z PSG. Jo. Ale tým, že proste chcel odísť na sílu do tej Barcelony, blá, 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 všetko chcel odísť a teraz ide s Piquem proste pozerať Davis Cup. Mm-hmm. Všetky tie kroky, ktoré robí, mi prídu robené akože kvázi na schvál. No, že chce skrátka do Barcelony. Kámo, že by proste Brazílčan Neymar bol nejakým fanúšikom tenisu, mne sa tomu veriť nechce. Možno je to nejaké hobby, ale nikdy som to nezachytil. A Brazílčania proste v tenise, keď tak rozmýšľam, kámo. Nenapadne ma žiadny tenista Brazílčan. Nie také. Rýchlo, neverím tomu, že je to neho nejaké hobby, kámo. To nikto z nás neví. Aj keď kto vie, no možno bude z Bale'a hráč golfu a z Neymara bude profesionálny tenista. Kámo, Neymar příští repres raz přijde se svojí vlajkou, jak měl Bale. Kámo, ale to jinak mimochodem, když jsme u toho, to bude docela dost úlet, ne? Tím bych to asi zakončil tím Bale'em. Kámo, to je... Je to, děláme v témach, ale ono to je mega průser. Jak to myslíš? Kámo, toto ti zrobí hráč, ktorý dostáva od teba týždenne, dajme tomu 400 tisíc. 500. 500, ok, ty máš tie čísla lepšie. Toto ti... Keby dal ešte, ja som to rozprával vo videu. Keby to dal ešte, dajme tomu, že Wales Madrid in that order, chápal by som to. Ale jak on to dal, že Wales Golf Madrid, ne? Golf Madrid, on dal proste golf, ktorý sa v kuse rieši, on v kuse sa rieši ten jeho golf. Frér, on dáva sám vyjadrenie o tom golfe, že tak si budem hrať golf do konca mojej zmluvy a bude mi to jedno. Proste ten golf sa neustále rieši, jo. A on to jebne pre ten Madrid. Kámo. U mňa by nikdy nehral už. Kámo, za mňa taky ne. Hej, ako pokud to beru z pohledu ako trenéra, tak on skončil. On už by si nezahrál ani minutu pode mnou. Ani minutu. Kámo, nikdy by si hrál. Ale pokud to oberu z pohledu, víš, jakože fanouška, z pohledu prostě toho, že tyhle natáčíme na YouTube. Tak podle toho, ako ho bereš, akého fanoušika. Keď bereš fanoušek Reálu, tak by som na Bela nepozrel, kámo. Keby som fanoušek Reálu. Keby som fanoušek Reálu, tak je mrtvej už.
Víš, jakože samozřejmě přeháním, ale tohle je prostě úlet. Ale je to na druhou stranu pro neutrálního fanouška, je to prostě sranda. Je to tako, je to fun shit. Víš, že prostě... Tak to možno, hej, ale jako je to shit. Je to shit, kámo. Je to shit, já samozřejmě, že to je shit, samozřejmě, že jo. Ale je to fiftní. Jako, kámo, kdo prostě, si tohle dovolí, si... to si nikdo prostě nedovolí. Proto mě se to na... Nechci říct, že se mi to líbí, ale na jednu stranu to trošku jako cením. Že víš, že má takovýhle koule. Kámo, představ si, že si Neymar oslavuje a dá si vlajku. Brazília, Karneval a PSG. No. Ne, Brazília je Barcelona PSG. No, ne. To by bylo, kámo, ještě větší ale... strop. No. Nebo Brazílie, Barcelona, Karneval a dole malým PSG. No. Abo Brazília, zranenie PSG. Kámo, to je hrozné. Kámo. Nikdy by si nezahral. A pravda, ak sa dneska nastúpil. Myslím, že stejdal Rodriga, ak sa nemýlim. Kámo, tak to sú úplne zoufalci v tom Madridu, tyvo. Ale myslím, že stejdal Rodriga. To som tak... Jinak si zajebal, malý, zajebal ale... si dobrou vodku, já to koukal, říkám ty píčo, že Vinicius Rodrigo Bale in that order. Kámo, ještě jsem stěl tak Lukasa, Vázqueze pro něho, ale už mal dlhé jméno. No jasně, to bylo fakt dobrý, já to jsem se mega pobavil, ty vole. Říkám, ty vole. Akurát, jak jsem dával tu storku na Instagram, že začínáme rozkecáno, blablabla, no. Ještě mi ťukla správa na osobnom no. A jeden borec mi písal, že akurát jsem dopozeral tvoje video. Aha. Čakaj. Akurát som dopozeral tvoje video a že nejaký fanúšik má vlajku. Rodrigo, Vinicius, Lucas, Bale. Jaj. Asi sa inšpiroval, kámo. To bol nejaký Slovák, ktorý nás sleduje. Jaj. Že má vlajku přímo takúhle, jo? Mal ako taký veľký transparent a mal to napísané ako, že Rodrigo, Vinicius, Lucas, Bale v tomto poradí. Kámo, kde by si s tímhle prišiel a dojel za Balem? Že víš, že Vinicius, Rodrigo, Lucas in that order a ty a dojel by si s tím za Bielem. To by byla jiná show. Ti dal lakeť. Já jinak. Golfovou palicou po hlave. Prej, tak pojď, ukážeme, kdo je lepší v golfu, rozdáme si to. Get it. No, myslím si, že dneska už asi nám to stačí, ne? Pojďme na otázky, aspoň rychle. Ty vole, ještě otázky, a jo. Aby jsme neukrátili fanoušikov. Tak, pojď. Enriqueho sme vlastne rozoberali, prvá otázka tu je tu Enrique, to asi nemusíme riešiť. Viem, že fandíte United, no chcem sa opýtať, či fandíte, lebo sledujete výkony a niektorého slabšieho klubu, napríklad z nižšej ligy. Tak ja, čo sa týka nižšej ligy, otvorím si párkrát za mesiac, za dva championship, pozriem si, ako tam stoja týmy a to je všetko, čo sledujem z nižšej ligy. Ja osobne. Ja vôbec, ja nekúkam nižšej ligy, absolútne. Ako nesledujem zápasy, ja si otvorím tabuľku iba, pozriem si, ako je na tom Leeds. Mm-hmm. Ak to tam je aktuálne vysoko. Mm-hmm. Inak povedal by si, že Stoke bojuje o záchranu? Hej, ja vôbec. Ja absolútne, ja sa nedívam ani na tabuľku. Ja jediný, kdy to řeším, tak je na konci sezóny, když je playoff. Tak to je jediný, kdy mě začína zajímať druhá liga. Ale inak vôbec. Aha, tak ja si sem tam otvorím championship a viem, že Stoke bojuje o záchranu a vysoko je West Brom. West Brom z... Leedsom. Ja aj Leeds by bol fajn. No, oni sú akože druhý, myslím. Mm-hmm. A vysoko je ešte celkom Nottingham a Preston. Cool, cool. Sami zaujímavý týmy. Také týmy. Tradičné. Jo, cool, cool. Také tradičné týmy, to sa mi veľmi páči, že proste ideál by bolo, keby postúpil Preston, Nottingham a Leeds. To by som bol úplne šťastný. Čiže tak. Ďalšia otázka. Poďme ešte Buffonika. Je podľa vás Buffon najlepší brankář histórie? Za mne, jo. Ja som to povedal, za mňa je stále druhý. Za? Jašin, stále. Ok, tak ja som ho nikdy nevidel chytať, no. Ale akože za mňa Buffon, pretože ja som Jašina nikdy nevidel chytať a znám ho jenom z povídání. A než mi niekto do komentářů napíše, že som George Besta nevidel hrát, tak videl, pretože som sa díval na starý zápasy ze záznamu. Jenom pro upřesnění. Takže tak. A ne na sestřihy, na zápasy. Potom tam ešte Tottenham. To sme vlastne rozoberali, či vyhrajú nejakú trofej. Na to sme asi odpovedali. Čo říkate na to, že Leva odehral menej zápasu než Messi a má více gólu? Poviem na to, že Leva je jeden top hráč, proste král.
a keď nebude v ušom zozname na zlatej lopte, tak to opäť vysmejem. Asi tak. Jo, jo, já jsem teďka to dával do videa, že nevím úplně přesně, jak už jsem to tam řekl, ale jenom si pamatuju, že víš, že někdo měl úplně dobrý statistiky a já jsem říkal, že takovýhle statistiky nemá nikdo. Že takovýhle statistiky má jenom hráči, kteří bojují o zlatý míč a Lewandowski. Hmm. Čiže chápeme se. Asi tak. A ještě je tu ještě jedna otázka, posledná. Očakávate v lednu nejaký opravdu veľký prestup? Ne. Tak myslím si, ja si myslím, že každé leto sa nejaký aspoň jeden stane. A počkej, ty myslíš leto nebo leden? Lednu, lednu. No, no, ne, ne, nepočítam s tým. Ja si tak ja si myslím, že no. Každý leden sa stane aspoň jeden prestup. Kámo. A tak jasne prestup, ale výmena. Bavíme sa, jaký prestup. Tej se, on píše zase více jak 70 miliónov. To si musím. Tak si ber, že aj Coutinho prestupoval v januári, kámo. No to jo, ale tam se to řešilo hrozně dlouho. Teď jako reálně se neřeší žádný nějaký velký prestup. Van Dijk prestupoval, kámo, v lednu. No, OK. Výmena Sanchez, Miki je těž velká výmena, podle mě. Aubameyang do Arsenalu přišel v januári. Každý január prostě se aspoň ten jeden prestup stane. To jo, ale kolik z těchto hráčů bylo nad 70 mega, víš? OK, tak on napísal aspoň, tak OK, Van Dijk, Coutinho, ale ok, alebo aj možno bol na 60 alebo 70, ale pre mňa to je veľký prestup. Jo, chápu, ok, dobre. Tak výmena Miki Sanchez je brutál tiež veľká. Ok, pokud to budem brát takhle, tak jo. Proste stále sa nájde aspoň jeden hráč, ktorý nehraje, ale je dobrý a môže odísť niekde inde. A myslím si, že to bude aj teraz tak. Minimálne jeden sa pre mňa nájde. Môže byť. Máš ešte niečo na srdci? A ešte mám jeden. Doplním ten veľký lednový prestup. Mm-hmm. Zlatan. Zlatan. Podpíše zmluvu a už sme tu. Čiže áno, čakáme Zlatana. Opravdu veľký prestup, respektíve podpis zmluvy. Uje. No, takže sme tam. Koľko máme časík? Máme 1.07 a ja třeba posledných 20 minút už mluvím se zavřenýma očima. A 1.16 na hodinkách. To je fantastický, no. Ešte bola jedna otázka, ja som na ňu zabudol. Taká pekná na záver. No, tak poď. Ve dve. Ty vole. Kto si myslíte, že má väčšie stehno? Či Cedro alebo Roberto Carlos? Kto? Kto má väčšie stehno? Obvod stehna. No, to chápu, ale to meno. Či Cedro alebo Roberto Carlos? Neviem, toto sú otázky pro tebe. Ja som si ju zapamätal z YouTube, lebo proste bola strašne vtipná. Skvěle. Kámo, podľa mňa Zédor, jednoznačne. No, to je super. Kámo, on má také stiehno ako ja trup. Pane Bože. Hezu. Ale dobrá otázka nakoniec. Jo, ja som úplne značený z ní. Kámo, to je skvělý ukončení. Naprostá paráda. Hm? Ako, mne sa to páčilo. Dobrá. Noc. Přátelé. Tak sa mějte presne tak, jak chcete. Papa. Že nočný kľud, kurva tu. Prej. Dobrá noc. A skop! Vrajím, že nočný kľud. Som ver, no. Tak buď už kurva ticho. Idem. Pa, ahoj. Dobrú noc. Dovidenia.